vidíte vynikající vyrovnané provodelky, krásné provodelky s výborným jménem, krásným mléčným charakterem, krávna třetí laktaci, s vynikajícím utvářeným jménem, s velce pěkně utvářeným žebrem, vynikající hlavnostní linií a prosím o fanfáru, jestli tam nějakou máme. Halo. Prosíme o hudbu. Tak jestli říkáte na robotlesk. Tam byla nej. Tak gratuluju. A vítězkou kanál B číslo 24.